Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. Jak vidíte, tak jsem dneska v kuchyni. To znamená, že se bude dneska něco vyrábět. Dneska si totiž uděláme jednu takovou českou klasiku. Ne, nebude to svíčková, nebude to ani jiná omáčka. Dneska si uděláme domácí škvarkovou pomazánku. Ale když říkám domácí, tak dneska to bude opravdu s velkým D, s velkým domácí. Můj kamarád Láďa dělal včera zabijačku a prasátko má právě od jednoho 80-letého pána, který má takovou malinkou farmičku, no ona to není ani farmička, má tam prostě pár prasátek, jednou za rok vždycky porazí a prodává to těm lidem, který k němu jezdí už hodně let. Letos to bohužel bylo naposled, protože už je poměrně starý. Takže prasátko pěkně, dá se říct, doma vykrmený. Tak jak to má být? Jak už asi teda tušíte, tak si to vezmu dneska úplně celý ten proces. To znamená, že si dneska vyškvaříme klasicky sádlo, z čehož nám zbyde sádlo, máš sádlíčko výborný, a z čehož nám zbydou škvarky. A z té škvark my pak uděláme tu škvarkovou pomazánku. Takže si myslím, že to bude dneska hodně, ale hodně dobrý a už se na to opravdu těším. Pojďme se do toho rovnou pustit. Jdeme na to. Takže tady máme to sádlo, netuším, kolik tam toho je, myslím si, že tam jsou odhadem tak 2 až 3 kila, nevážil jsem to. Myslím si, že čistýho sádla po vyškvaření z toho bude tak 1,5 až 2 litry, což je super. No a samozřejmě tak 300 gramů škvarků počítám. Takže začneme tím, že si sádlo nakrájíme samozřejmě. Mám tady nůž od mistra Málka ostrej. Je dobrý mít ten nůž ostrej na to sádličko, aby vám to šlo hezky rychle. Už to mám pokrájený, tak si to dávám rovnou tady do hrnce, ve kterém to budu dělat. Tak, no a teď budeme škvařit. Škvařit, škvaříčko, sádličko. Tak, dali jsme si to na plotnu, pod plotnou si teď lehce zatopím, ale pak samozřejmě celé to škvaření probíhá na nízkou teplotu, jo? Čím nižší, tím lepší, aby se nám to nepřepalovalo. Každopádně úplně nejlepší je, když máte hrnec s nějakým tlustým dnem, jo, aby se to co nejméně připalovalo. Tak když už slyšíme, že nám to ze spoda trošičku bublá, malinko syčí, tak to můžeme promíchnout, ono to ještě teplotu nemá. Ta voda se nám samozřejmě z toho vypaří, jo, ale jak vidíte, tak už se nám zatáhlo to maso. Ono to teďkon ze začátku nebude nic dělat, jo. Chce to občas promíchnout, ale až se udělá to první sádlo, tak už to pojede. Tak já to střihnu, abyste viděli, jak to pokračuje. Tak vidíme, že nám sádlo začalo krásně pěnit, podívejte se na to. No, teď jsem to stáhnul a teď to prostě budeme fakt dělat už jenom do zlatova. Některé ty škvarečky už chytají barvu, něco byly ve spodu, takže to teď potřeba častěji míchat, ať se vám to ze spoda nepřichytává a nechat to pořádně do zlatova vyškvařit, až budou krásně zlatavý. Uběhla nám nějaká hodinka, hodinka a půl, škvarky vyplavaly nahoru všechny, vidíte, jsou krásně zlatavý, jsou nádherně udělaný. Takže jak vidíte, sádlo se nám škvaří, myslím, že škvarky budou za chvilku hotový, už jdou krásně do oranžova, no a já jsem poslal Honzovi takový krátký video, jenom abych ho navnadil a poslouchejte, co mi poslal. Ty krávo, tak aby si dostal zácpu za tohle, ale ty krásu, ty vole, chlebíček, tady to sůl, ale je, ty budeš mít nádherný večer. Každopádně, teď počkáme, až se nám vlastně ty škvarky udělají do zlatova, až budou pěkně zlatý. Nesmíme to přepálit s tou teplotou, musíme to dělat opravdu na nízkou teplotu, aby se nám to sádlo nepřepálilo, aby nám neznědlo, aby nemělo takovou tu voříškovou příchuť, kterou my tam samozřejmě nechceme. No a my si to scedíme a pustíme se pak do té škvarkové pomazánky. Hlavně lidi opatrně, jo, to sádlo je hrozně horký, to není voda. Má to vyšší teplotu, takže dávejte bacha, v klidu, v pomalu. Myslím, že škvarku máme požehnaně, necháme to trošku odkapat. Jsou taky veganský chipsy, no prostě, vegetariánský bych řekl možná i. Tak a tady nám zbylo čistý sádlo. To necháme trošičku malinko vychladnout, jenom, aby nebylo úplně tak vařící. Dám se ho do předem připravených sklenic, umytých, z myčce, aby byly prostě vyvařený. No a tady podle rysky vidím, že tam máme nějaký 2 litry sádla, což si myslím, že je docela super domácího dobrýho sádlíčka. Je, se bude hodit na zimu. Počkáme, až nám trošku vychladnou škvarky, nameleme a jdeme na pomazánku. Tak hele, sádlíčko máme přilitý do sklenic, máme připravené věci na škvarkovku a můžeme začít. Takže jak vidíte, mám tady robota, ale chtěl jsem to dělat tady na tom klasickým mým starým mlínku, který mám nejradši. Bohužel ho nedám tady na desku, protože tenhle ten rozvor je moc hubený. Já to teda dělám ještě tak, že si vlastně tam nejdřív dám i ty vajíčka, no mé melu i ty vajíčka, což je super věc, tam dám jako první, tak a jedeme, dáme to na nižší stupeň, tlačíme to tam,
Nejdřív jde vajco. Pak půl škvarečky. Jo, to vajíčko bude hezky namletý, dojemná. Někdo to má radši třeba, když je to jakoby nahrubo. Ale u toho vajíčka to vůbec nevadí. Ale škvarečky, podívej. Pěkně mastný. Samej tuk. Já se tady trošičku poklidím, připravím a budeme pokračovat. Tak, přendáme si to tady do mističky, ve které to budeme míchat. Míchneme to s tím vajíčkem. Tak, super. Tady mám cibuli, tady mám dvě menší okurky a tady mám česnek. Někdo do toho česnek vůbec nedává, ale mě v tom česnek strašně chutná. Já si myslím, že česnek tam patří, ale úplně v klasickém receptu česnek není. Máme tam tu cibuli najemno nakrájenou. Se bych tam neměl moc. Ale jo, na pohodu. A tu okurčičku. Naše čuba už má z té vůně takový hlad, že šla žrát granule z hladu. Tak, tady mám dvě lžíce hořčice. Pepř. Bum, bum, bum. Pepře dáme dost. Ten je skvělej. Zamíchám, ochutnám, protože škvarky byly nasolený a uvidíme, jestli budeme potřebovat ještě trošku soli. Škvarkovka je hotová. Samozřejmě, teď se musí nechat vystydnout, vychladit, aby se krásně spojila, aby nám stuhlo to sádlo, že jo? Protože teď to máme teplý, že jo? To sádlo je v tekutém stavu ještě, už nám trošičku tuhne, ale ještě to není ono. No a zítra. Zítra bude úplně nejlepší. Vy to budete mít hned? Já si na ní budu muset celou noc počkat. Takže máme druhý den. Škvarková pomazánka hezky uležela, myslím si, že bude výborná. Sádlo jsem nechal vlastně přes noc venku, nechal jsem ho takhle stuhnout při pokojové teplotě. Není dobrý ho úplně teplý dávat do chladu, protože se v něm může kondenzovat trošku voda, takže nechat ho v pokojové teplotě takhle stuhnout a pak se ho uskladnit do lednice. Myslím si, že na tom sádle to smažení je zdravější než na rostlinném tuku nebo na rostlinném oleji. Tak mi napište váš názor, jsem na to hodně zvědavý. No ale teď je samozřejmě potřeba tu pomazánku hlavně ochutnat, tak pojďme se do toho pustit, už mám na to velkou chuť. Tady máme naši škvarkovou pomazánku, jak vidíte, je sice stuhlá, ale krásně pořád roztíratelná, což je super u těch tučnějších škvarků, že to není taková ta tvrdá škvarková pomazánka, kde máte v puse takový ty křupky tvrdý, a to já moc nemám rád, ty průmyslové škvarkovky prostě nejsou dobrý. Ta domácí je prostě domácí. Tak a pojďme si to namazat na chleba, zbytečný kecání. Tady mám jemně nakrájený pórek. Někdo dává jarní cibulku, někdo dokonce dává klasickou cibuli. Já si na to dávám pórek, mě to hrozně chutná. Já mám strašně rád takhle, když je ten pórek, tady ta zelená část, mám tady věžek z okurky samozřejmě. I když cibuli a okurku máme v té škvarkovce, tak přece jenom je potřeba si tam ještě trošku přidat. Ježišmarja. Hele, trošku toho porku, ať nám to nepřehluší chuť. Ty škvarkovky takhle bohatě stačí. Takhle sem dáme tu ten vějířek, hele, na ozdobu, jo, takhle. No, není to nádhera, obyčejný jídlo prostě a jdeme to ochutnat. Normální škvarková pomazánka, já si myslím, že žádná věda na tom není, jo. Ale prostě, když si uděláte doma, z dobrýho sádla, z dobrých domácích škvarků, tak je to samozřejmě úplně něco jiného, než když ji uděláte z kupovaných škvarků, nebo když ji koupíte v krámě. No, je to tučně jako prase, ale je to tak dobrý. No ale nebudeme o tom kecat, jak o nějakém gastroumění, je to blbá škvarková pomazánka. To sádlo bylo poměrně rychle hotové. Jo, je to úplně něco jiného než ty průmyslový sádla. Tohle domácí sádlo je jemňoučký, jo, je nádherný, je chutný, hlavně je hodně cítit. Zase opět neobsahuje to žádnou vodu a žádný vlastně stužovadla, jako můžou obsahovat vlastně fabrikovaný sádla, jo, který koupíte někde v krámě. Tu cibuli, kterou jsem použil, tak je opět od pána, který nám vozí cibuli a česnek, který to pěstuje nové na polích, takže je to všechno takový jako domácký dneska a i ty okurky, které jsou tady, které jsem tam dával, tak zavařovala moje manželka. Dneska jsme skoro nepoužili žádný prefabrikát, kromě hořtice, no ale tak i hořtici jsem dával poměrně kvalitní. No tak to byla škvarková pomazánka, škvaření sádla, sádlo. A no pokud se vám video líbilo, samozřejmě budu rád, tak dejte like a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte odběr, zdraví vás tady Fotr a mějte se. Čau.